Vážení hosté, srdečně vás vítám v obřadní síni Ostravské nové radnice na malé slavnosti, kterou pro vás u příležitosti vítání občanku připravilo vedení městského obvodu Moravská Ostrava a Příbor. Dovolte, abych vám představila starostku městského obvodu paní inženýrku Petru Bernfeldovou. Vážená paní starostko, na dnešním vítání občanku jsou přítomny tyto děti. Alexandr a Maximilián Kulkník, Jakub Žemlovič, Kristýna Krejčí, Mikuláš Ril, Mila Mravcová, Petr Trubo, Teodor Čistek a Veselin Rudeš. Nyní vás prosím o slavnostní projev. Byl rodič a měl děcko. To bylo jeho všecko. Spolu žili, odupili, jedli chléb i koláče. Ti dva si spolu hráli, když mohli, tak se smáli. Někdy taky přišly mraky a tak se dali do koláče. A život s nimi pohání dál cestou necestou, to dítě náhle bez ptaní tu stojí se svou nevěstou. Je rodič a má děcko. A je to jeho všecko. Spolu žijou, vodu pijou, jedí chléb i koláče. A najednou si dědou, hlavu máš celou šedou a je touhu k smíchu trochu, částečně i do pláče. A století se překulí, stává se to zas, jsi dítě s bílou bambulí a pak máš bílý vlas. Jsi rodič a máš děcko, ať je to tvoje všecko. Spolu žijíte, vodu pijíte, jeste chléb i koláče. Když člověk zuby zatne, není to tu špatné, na tom světě, který zve tě do smíchu i do pláče. Vážení rodiče, prarodiče, hosté a milé děti, dovolte mi vás přivítat na dnešní slavnosti vítání občanku městského obvodu Moravská Ostrava a Přínos. Obvodu, který je vaším domovem. Sešli jsme, abychom společně s vámi, rodiči, prarodiči a přáteli,
oslavili vstup vašeho dítěte do života. Blahopřeji vám k narození miminka a děkuji, že jste se s námi přišli podělit o vaší životní radost a obrovské štěstí. Narození potomka je významným předělem našich životů. Pociťujeme velkou zodpovědnost a nezáleží na tom, jestli máme první, druhé či třetí dítě. Nebylo, ale ani dnes není jednoduché vychovat dítě tak, aby umělo všechno, co umět má, a ještě těžší je vychovat dítě šťastné, spokojené a vědomé si vlastního významu. Svět se rychle mění, každodenní události je ženou dopředu, ale naštěstí existují hodnoty, jako je domov, rodina a láska, které jsou stálé a neměnné. A je na nás, na rodičích, abychom našim dětem tyto hodnoty vštěpovali. Vážení rodiče, stojíte před nelehkým úkolem, ale když se dívám na vaše hrdé tváře, jsem si jista, že vašim dětem budete pevnou oporou, a to nejen při jejich prvních průčcích. Ráda bych vás poprosila, dejte vašim dětem jistotu a bezpečí domova, dávejte jim najevo lásku a uznání, přijměte své děti bez výhrad, protože potřebují vědět, že je milujete, i když jich mluví. Nebojte se autority a pravidel. Buďte vašim dětem životními vzory. Vážené maminky, tatínkové, dovolte, abych vám jménem městského obvodu Moravská Ostrava a Přívoz popřála trpělivost, lásku a porozumění při výchově vašich dětí. A vám, milé děti, přeji, abyste měli chápající, důsledné a hodné rodiče. Přeji vám šťastnou cestu životem bez zádrhelů a velkých klopítnutí. Svých rodičů si važte, zaslouží si to. Protože když člověk zuby zatne, není to tu špatné na tom světě, který zve tě do smíchu i do pláče. Vážení rodiče, nyní budete vyzváni k podpisu do pamětní. Maminky obdržely lidičku a pro děti jste obdrželi drobný dárek a pamětní list. Doufám, že dnešní den zůstane na dlouho ve vašich vzpomínkách, že si ho užijete, sluníčko přeje, takže věřím, že uděláte ještě nějakou rodinnou oslavu a dovolte mi, abych na závěr za nás všechny poděkovala dětem a pedagogům základní umělecké školy na Sobolovské třídě za program, který jste pro nás připravili, a samozřejmě i sestřičkám.